A zpívat, holky. A česky nebo anglicky? Anglicky. Nebo já nevím, a i česky to je? Nebo možná... Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, milá Růžo. Happy birthday to you. Yeah. Hezké. Jo. Jo. Ty plačeš. Já jsem měla medvědět. Co? Já jsem měla medvědět. Kde? Tam. Dobrý den. Já jsem pora. Jo? Já jsem mi dala skleničky, oni jsou všechny. Tak už ji můžete přát, holky. Ne. Ne? Jo? Ty jsi z toho. Tak, všechny. Až váš. Už mě bolí ruky. Tak je dobré. Pusenku si dejte. Děkuji. Zdraví a tě poslouchají všichni, moji táta, mamka, tačka, poslouchá Jessinka, ať máš dobré zkušenosti ve škole a tak dále, a tak dále. Děkuji. Tak nejlepší hodně. Dětko, to si jídáš ty naše křeslem. Děkuji. Ty jsi zbláznila. No dobré, jsi nezblázila na hru, tak ty. Já jsem měla zbláznit, tak jdeš štěstí na zdraví. Máš dobré známkočko. Děkuji. Šimany. Jsi se zbláznila. Děkuji. Taky se zbláznil. Hodně štěstí, zdraví, ať ti daří ve škole a máme aerobiku a všude. Děkuji. Děkuji. A nevím tam. Děkuji. Tak co, Dominičko, jak se ti to líbí? Krásný. Jo. A tam ty o těch krabicích jsem nevěděla. Taky ty krabice. A No, co si ten školy? A co tady ten kout? No tak jako ten mikráček, on je úplně nádherný. Počkej, to jsme ještě... Zapalte to někdo. Já radši ne. Já ti to budu držet. Mamko zapal to, jo? Nahrávat. Mami, No, když se podíváš na dort. mami, jak si to nazvali? A budu foukat? Zhoří celý dort. Ale fotila jsi to? To je krásný. Kdyby byli ten ty... To tam je všecko. To je pro tuto. Pro tady tuhle tuto je. Ty má jenom jeden rok? A je to. Teďka není doma, tak všecko nejlepší. Já mu stojí uklidil. Děkuji. Ať se ti tu dobře daří. Tak se podívám na ty dárky.